Dnešní téma, který mám já, tak je téma integrální medicíny. To znamená, my postoupíme trošičku zpět o jeden krok, protože psychosomatická medicína je součástí medicíny integrální. Můžeme se do toho pustit. Dneska bych chtěl, abyste se dozvěděli něco o tom, co je Endala, co je integrální medicína, proč je vhodná právě pro vás a jak je možné, že vždy existuje řešení. A taky něco o tom, kdo je vojáček. Tím bych nakonec začal. Klinika Endala je medicína, která byla založena zhruba před 7 lety. Klinika, která v současné době se nachází v Praze na Příkopě a která postupem času se vyvinula až v koncept integrální medicíny. Pár slov jenom ke mně, jak se stane to, že v dnešní době vznikne pojem kvantový doktor. Co to vlastně je? Kvantový doktor je pojem, který se odvíjí právě od integrální medicíny. Tento pojem přinesl na světlo kvantový fyzik indický Amit Goswami letos a má v sobě obsaženo to, že se věnujeme komplexu vědomí, ze kterého vychází ty naše principy, k čemu se dostanu. Původně jsem vyšel z doktorské rodiny a chtěl bych říct, jak se stane to, že se vlastně člověk dostane na cestu integrální nebo komplexní medicíny. Postupem času, kdy škola vás naučí to, jak funguje tělo čistě mechanisticky, kde se absolutně pomíjí ta komplexnost a celistvost fungování našeho organismu, tak postupem času zjistíte, že je to všechno trošku jinak. A mně se stalo to, že jsem začal číst. Začal jsem číst a začal jsem si zjišťovat širší okruh o tom, jak funguje lidský organismus, lidské zdraví a lidské životy. Jak říká můj otec, chirurg, to znamená, já jsem z klasické doktorské rodiny, kde nebylo vůbec jednoduché následovat svoji vnitřní intuici, protože jsem začínal na ortopedii, kde můj otec vždycky říkal, nemusíš být chytrý, hlavně když budeš šikovný. Tak s touhle myšlenkou jsem se dostal nejprve na ortopedii, proto taky jsem si pozval dneska chytřejší hlavu, která nás provede tou mojí prezentací, a to je Albert Einstein, který nás bude provázet. Já nakonec jsem na otce nedal, protože on má i jiný hlášky, kterých se taky občas drží, a to jako chirurg má svoji slavnou hlášku každé krvácení jednou skončí, což je úplně jako chirurg neštimuje. Takže postupem času jsem se z ortopedie dostal k celostní medicíně, což byl krok poměrně pro mě složitý, protože naraz musíte rozběhlou kariéru utnout a dát se na cestu trošičku tenkého ledu, což už jste mohli pochopit i ze slov pana doktora Hnízdila, který mluví hodně o tom, jak dneska medicína je zaměřená na biznis. To, co první hlášku Alberta, že jestli to nedokážeš vysvětlit své babičce, tak tomu sám nerozumíš, už jsem několikrát aplikoval a doufám, že se mi to podaří jednoduše podat. Ale pojďme se pustit do toho, co to vlastně integrální medicína je. Já bych to chtěl vysvětlit na konceptu našeho mozku a našich mozkových hemisfér. Určitě víte, že máme mozkové hemisféry dvě. Levou a pravou. Levá mozková hemisféra je více analytická. Je zaměřená na systémové hodnocení. Je lineární. Stále neustále něco logicky se snaží vysvětlit, propočítávat. Z té samozřejmě vychází dnešní koncept západní medicíny. Nicméně, my máme hemisféry dvě a na tu se v dnešní době zapomíná. Pravá mozková hemisféra, ta se věnuje umění, věnuje se intuici, věnuje se holistickému přístupu, takzvanému velkému obrázku, big picture. A v okamžiku, kdy
jste schopni propojit tyto dvě hemisféry, tyto dva principy myšlení, tak můžete dostat komplexní pohled na to, jak pracovat s klientem a s člověkem v jeho problémech. Integrální medicína je platforma, která združuje více směrů dohromady. Jeden z těch směrů je směr psychosomatický, k čemu se dostaneme, který přednášel pan doktor Hnízdil velice podrobně. Je to hlavně v integrální medicíně o propojování, o místu setkávání, o týmové spolupráci, mezioborové, kdy jde o to vzít si to nejlepší ze západní medicíny. My nejsme kritici západní medicíny. My se snažíme vzít si to nejlepší a zároveň to obohatit o ten pravohemisférový přístup, to znamená zapojit do toho intuici, zapojit do toho ten holistický celostní přístup. Samozřejmě je to otevřený systém. To je nekonečný přísun nových a nových přístupů, nových a nových informací. To znamená, není to systém, který jede v dogmatických lajnách, ale v okamžiku, kdy se objeví něco nového, nové technologie, ale nejenom na z pozice právě západní medicíny, tak se do toho můžou implementovat, aby se to postupně spojilo v ten jeden obraz, který tomu člověku může v konečném důsledku pomoci. Takže to je základní koncept, který vyznává integrální medicína. Proč je to důležité, už tady mnohokrát zmínil pan doktor Hnízdil. V současné době roste incidence onkologických nádorů. Tak, jak jste tady, tak každý třetí z vás má riziko rakoviny. Každý druhý z vás může umřít na kardiovaskulární onemocnění. A co, o čem se nemluví, je to, že 80 až 90% nemocí je takzvaně preventabilní. Já tam mám nějakou práci. Je preventabilních. To znamená, že se jim dá předcházet. Já nevím, kolik z vás u lékařů slyšelo tuto informaci, že vy sami můžete předejít tomu, abyste nebyli ti třetí, kteří budou to onkologické onemocnění mít, nebo ti druzí, kteří budou mít onemocnění kardiovaskulární. Západní medicína, proč má svoje limity, je jasně vidět na placebo efektu. Do této doby nebylo schopna západní medicína vysvětlit, jak funguje placebo efekt. Jak je možný, že dělali studii na Harvardu, kde podávali placebo místo chemoterapie a zároveň podali informaci, že při chemoterapii vypadávají vlasy. Kolik procent lidí si myslíte, že jim vypadalo vlasy při placebu? 30%. 30% lidí brali pouze cukrovou látku a vypadaly jim vlasy. Takovou sílu má naše mysl a naše psychika. Já se nemůžu ztotožnit s tímto tvrzením, které se objevilo nedávno v tisku. Za 2/3 rakoviny může náhoda. Já se omlouvám, ale v tomhle případě použiju další citát Alberta Einsteina, který píše, Bůh nehraje v kostky a že se nedá vyřešit problém na stejné úrovni myšlení, ve které vznikl. Já osobně jsem přesvědčený o tom, že prostě a jednoduše onemocnění, které vznikají v současné době, nejsou náhoda. A když se vrátíme k tomu, že 80 až 90% nemocí je preventabilních, to znamená, že se jim dá předejít, tak jaká náhoda to může být? Já si myslím, že to je jenom o neznalosti a o nedostatečné edukaci o tom, jak byste se měli k sobě chovat. Proč je to důležité, tento přístup, zase zmiňuje Albert Einstein. Představivost je důležitější než vědomosti. Vědomosti jsou omezené, zatož představivost zahrnuje celý svět. Z dnešní medicíny se vytratil koncept toho, aby jsme brali toho člověka s jeho osobním příběhem. Proto je to medicína pro vás. Vy jste všichni tady, nechci se nikoho dotknout, ale pokud správně nepijete, pokud správně nejíte,
pokud nemeditujete, pokud necvičíte, pokud nechodíte do přírody, tak jste potenciální naši klienti. Protože současná doba vám nedovolí, abyste zůstali v rovnováze. Prostě to není možné. A k tomu se dostaneme později, to je vlastně principem, co my řešíme u nás na klinice. V okamžiku, kdy se do léčení nezatáhne váš osobní příběh, tak nemá šanci dojít k tomu, abyste byli uzdraveni na všech úrovních. Vy můžete částečně, a to nechci opakovat tady doktora Hnízdila, vyřešit nějaké svoje symptomy, ale nemáte šanci se uzdravit. Uzdravení může dojít jenom ve vašem individuálním systému, a to ze znalosti toho, v jakém stavu skutečně jste na více úrovních. Pan doktor Hnízdil, když jsme spolu jednou seděli, tak říkal u nás na klinice, že doktor musí umět fungovat, i když se vypne proud. Já s ním naprosto souhlasím, nicméně my používáme poměrně dost moderních technologií a ten proud potřebujeme, ale ruku na srdce, v dnešní době, pokud by se vypl proud, tak asi do týdne je stejně po nás. Takže my skutečně, ten náš princip je ten, že zapojujeme do toho procesu identifikace nerovnováhy vnitřního prostředí nejmodernější technologie. Tady, když jsem říkal, že jsem z doktorské rodiny, tak doufám, že mi odpustí můj otec, protože to je on, slavný to chirurg moravský, tak doufám, že se nebude zlobit, že jsem ho tady zvětšnil, protože jsem nenašel svoji fotku z dětství. Proč je ten osobní příběh důležitý? V těle, v mozku, existují takzvané neurosynapse. Neurosynapse jsou spojení vašich nervů, nervových vláken, nervových buněk. Je to důležité proto, protože 60 dnů před narozením se začínají tyto synapse, tyto mozkové neurony spojovat. Zhruba do 6 let je vytvořena tato síť z 95%. To, co jste tady, jak uvažujete o sobě, jak uvažujete o světě, jestli jste zdraví, nemocní, jestli máte kvalitní vztahy, jestli máte kvalitní práci, o tom rozhodlo to, co se dělo ve vašich prvních 6 letech. Protože tak v té době se vytvořila takzvaná unikátní neuronální síť, která už tady nikdy za celou historii lidstva nebude. Vy jste naprostý unikát, protože v okamžiku, když si představíte, což bude těžký, protože máte v sobě zhruba 100 miliard neuronů a těchto 100 miliard neuronů, každý z nich vytváří zhruba 15 000 synapsí, to znamená spojů. Takže jestli je někdo dobrý matematik a dokáže vypočítat 100 miliard krát 15 000, tak tolik máte mozkových neurosynapsí. Tento naprosto unikátní kód rozhoduje o tom, jací jste. Proto nelze přistoupit k tomu vašemu stavu škatulkově a paušálně. To prostě nelze. V okamžiku, kdy pan doktor mluvil o hladině cholesterolu, tak prostě není možný, když teďka vás tady vezmu, 10 vás bude mít 5,5, 10 vás 6,5, 27,5, tak vám tady nasázím těm 20 léky a čau. Protože z těch 20, který máte ten cholesterol 7,5, tak ten důvod, proč ho máte 7,5, je u každého z vás jiný. U nás na klinice zjišťujeme, proč ho máte 7,5. Pro nás je to pouze informace. Protože jakýkoliv symptom vznikající na těle je pouze informací o tom, že se v tom vašem systému něco děje. A vy těch 7,5 milimolů na litr prostě a jednoduše v tu chvíli potřebujete. Protože tak žijete. A tělo v té své naprosté inteligenci prostě zvýšilo tu hladinu cholesterolu, abyste přežili. Cholesterol je látka naprosto životně nezbytná, která zalepuje díry. Už dávno se upustilo od toho, pan doktor o tom mluvil, že by cholesterol způsoboval infarkt myokardu. Infarkt myokardu způsobuje zánět koronárních tepen, mikrozánět. Představte si to jako takový kartáček, který vám začne drhnout tu stěnu těch cév.
a ten cholesterol vám to prostě a jednoduše zaplácne. Na to se nabalí potom až ten trombus. To znamená, že vysoká hladina cholesterolu rozhodně vám nespůsobí infarkt. Naopak, teď vyšla nová studie britská, zhruba na 30 tisících lidí, kde bylo stanoveno, že ti, kteří měli vyšší dávku cholesterolu, se dožívají vyššího věku. Takže o tom to rozhodně není. Je to o tom komplexu, jak žijete, jak přemýšlíte o vaší originální neuronální síti, o vašem takzvaném softwaru a o takzvané epigenetice. Já nevím, jestli o tom pan doktor mluvil, teď si nejsem jistý. Epigenetika je naprosto zásadní pro dnešní dobu. Představte si, že zdědíte 50% informací od matky a 50% informací od otce. A teď, já jsem ještě slýchával, no to mám v genech, to mám zděděný. To už je dávno dneska překonaný. Z těch 100% genů, který máte, tak jak vypadáte, když se podíváte do zrcadla, tak jak se chováte, tak se aktivně kóduje pouze 5 až 6%. A které ty geny to budou, o tom rozhodujete znovu vy. Podle toho, jak se stravujete, podle toho, v jakém stresu jste a k čemu se ještě dostanu, jaký máte emoční vzorce a rovnice zděděné od rodičů. Protože rodiče vás naprogramovali na to, jak se teď chováte. Epigenetika zásadně důležitá je proto, protože v okamžiku, kdy si zaktivujete geny pro nemoc, tak si taky stejně tak můžete zaktivovat geny pro zdraví. V okamžiku, kdy z té obrovské škály těch genů kódujete jenom takovouhle část a rozhodujete o tom, dneska už se ví, že o tom rozhodujete vy, která část to bude, tak proč si nezaktivovat geny pro zdraví? Filozofický princip integrální medicíny je velice jednoduchý. To, co do toho systému naliju, to musím zpracovat a musím to vylít. V naprosto zjednodušené formě buď do toho systému pumpuju plusáky nebo minusáky. To, co jsou plusáci a minusáci, o tom bychom mohli dlouhodobě hovořit. Na úrovni stravy je to jasný, jsou to toxické látky ze stravy, z ovzduší. Co je u toho zajímavé, je to, o čem mluvil zase pan doktor Hnízdil, že jsou toxické myšlenky a informace. To, co je na tom unikátní v dnešní době, je, že na úrovni molekulární biologie se přišlo na to, jak tento princip toxického myšlení funguje na těle. To znamená, že se objevil molekulární podklad psychosomatiky. Dávám příklad. Máte v mozku jednu strukturu, která se jmenuje hypotalamus. Je to součástí vašeho emočního limbického systému. Tento hypotalamus produkuje takzvané neuropeptidy. Neuropeptidy jsou sekvence krátkých aminokyselin a každý tento neuropeptid je specifický pro nějakou vaši emoci. To ještě není tak zajímavé jako to, že navíc, kromě toho, že je specifický pro nějakou emoci, tak je specifický pro nějaký orgán. Když budete dlouhou dobu frustrováni, když vás bude dlouhou dobu štvát manžel, když si nebudete moc vytýčit hranice vašeho působení s tchýní, s kýmkoliv, což by asi lépe pohovořil pan doktor Hnízdil, tak budete neustále produkovat minusáky na úrovni hypotalamu, takzvané stresové neuropeptidy, stresové informační molekuly, které vám můžou zlikvidovat prso. To je protože ty konkrétní neuropeptidy jsou spojeny s konkrétní tkání. V současné době dokonce existuje test, který dokáže stanovit úroveň a aktivitu těchto receptorů. To znamená, vy jste schopni přesně vidět, k čemu na základě vašeho života a uvažování směřujete. Do jakého průšvihu se ženete nebo neženete. Takže princip tohle semidynamického otevřeného systému, to, co tam přijde, musím zpracovat a musím odvést pryč. Je to systém samozřejmě vah, to znamená, že
jak tady zase podotkl Albert Einstein, musíte být v neustálém pohybu. Tenhle systém musí být v neustálé rovnováze, v takzvané dynamické rovnováze. Nemoc vznikne v okamžiku, kdy prostě a jednoduše buď tam pumpujete víc těch minusáků, který už nejste schopni zpracovat a nejste schopni je z těla vyloučit ven. Čeština funguje nádherně, to znamená, když se nemoc je, že už nemůžu, už to nejde dál. V tom okamžiku začnou projevovat symptomy nemoci, což jsou informace o porušení vnitřní rovnováhy. Pan doktor mluvil o psychosomatice a já tady ještě zmíním somatopsychiku. Co to znamená? Pan doktor velice správně podotkl, že většina nemocí vzniká v hlavě. My si to myslíme taky. Ale na druhou stranu, ta příčina vzniku může být v hlavě, ale dostane se z té vertikální úrovně na horizontální na tělo a začne být do jisté míry autonomní. To znamená, že tou psychikou to sice dokážete odblokovat tu příčinu toho vzniku, ale už nemusíte pomoci se vrátit do toho původního stavu. Proto stejně důležitý, jako pracovat s psychikou, je potřeba pracovat s fyzickým tělem, k čemuž se dostaneme. Principem diagnostiky, tak jak to vnímáme my, které používáme nejrůznější způsoby a technologie, o čem se v krátkosti zmíním, je identifikace příčiny vzniku nerovnováhy. Nemůže to být pouze soupis symptomů, který vytvoří diagnózu. Diagnóza není na základě symptomů. Diagnóza je proces vedoucí k identifikaci stavu vnitřního prostředí, ale v souvislostech, opět se vracím k tomu, s vaším osobním příběhem. V okamžiku, kdy tohle je opět odděleno, tak znovu se vrátím k té levo-pravo-hemisférové koncepci, znovu nejste úplní. Znovu nemáte šanci tomu člověku skutečně pomoci. Tady zase moc hezky říká Albert Einstein, že teorie je všechno známo, ale nic nefunguje. Praxe všechno funguje, ale nikdo neví proč. Což nevím, jestli zmínil pan doktor o homeopatii. A i když dneska už se ví, proč funguje homeopatie, akorát, že západní medicína to... Jo, já nechci vypadat jako kritik západní medicíny, vůbec ne. Prostě se potom trošku šlape dneska. A my dnes sjednocujeme teorie a praxi, nic nefunguje a nikdo neví proč. Tak my na klinice se zaměřujeme na tři hlavní oblasti a snažíme se, aby nám to fungovalo. Je to zdraví, krása a pohyb. V oblasti zdraví, tam už jsem zmínil diagnostickou část. Ta je klíčová proto, abyste mohli tomu člověku nastavit individuální léčebný program proto, aby v tom svém osobním příběhu se z toho byl schopný dostat. Aby se opět vrátil do své původní rovnováhy a to na všech úrovních. Když jsem mluvil o té fyzické části, kterou beru jako horizontální, a psychické, kterou beru jako vertikální. V okamžiku, kdy vezmete jenom jednu část, tak nemůže dojít k uzdravení. Ve kterém zjednodušeně řečeno dojde k obnově přirozených fyziologických pochodů v tkáních. Co se týká diagnostiky, tak je to soubor, komplex určitých metod. Tady jsem zmínil jenom pár, protože to vám teďka je to na samostatnou kapitolu. Jsou to některé úžasné věci, které se sem ani nevešly. Proto za ty léta, co fungujeme, a jak jsem řekl, že integrální medicína je otevřená platforma, tak neustále hledáme systémy, které fungují. To znamená, že neustále se snažíme ten náš systém doplňovat o to, co by nám pomohlo v tom našem záměru, a to identifikovat stav vnitřního prostředí na všech úrovních. Když se zmíním o kvantovém lékaři, kterého vynesl na světlo Amit Goswami, kvantový fyzik, jak jsem zmínil, tak ty úrovně, které myslím, jsou tělo fyzické, tělo vitální, ve kterém probíhají jemnohmotné energie, kterýma se zabývá hlavně východní medicína, tradiční čínská medicína, yoga, homeopatie, akupunktura, a tělo mentální, který je zase dominantou pana Hnízdila, ale
nejenom jeho, protože psychosomatika je i u nás na klinice velice důležitým právě aspektem léčení lidí. My používáme některé technologie, o kterých bych se chtěl teďka zmínit. Jejich součástí je právě dostat vás zpátky do hry i na úrovně pohybového aparátu. A to je právě ta somatopsychika. V okamžiku, kdy budete dlouhodobě ve stresu, budete nevýkonní, budete unavení, budete blbě spát a zároveň s tím vás budou bolet záda, tak už se dostanete do začarovaného kruhu a už nevíte, jestli jste naštvaní proto, že vás štve šéf v práci, anebo proto, že vás bolí záda. Tohle je potřeba právě řešit na té úrovni somatické, na úrovni těla, abyste se z toho začarovaného kruhu dostali. Protože když jsem řekl, že jste naši potenciální klienti, protože je potřeba se hýbat, protože je potřeba dobře pít, dobře se stravovat a tak dále, tak v okamžiku, kdy z tohohle vypadnete, tak máte problém, který se ve vás začne kumulovat. Na úrovni pohybového aparátu používáme italsko-švýcarskou technologii Human Tekar, kde jsme se stali evropským referenčním centrem. Je to technologie, která je jedna z nejúčinnějších na to, aby jsme obnovili přirozené funkce našich tkání, které můžou být buď poškozené úrazem, nebo můžou trpět například samozřejmě zvýšenou kumulací stresu, to jsou dneska bolesti zad, a jakékoliv formy zranění. To znamená, že u nás na klinice se můžete potkat s top sportovcem, ale samozřejmě i s obyčejným člověkem, který ho bolí záda. V uvozovkách s obyčejným, to se nechci nikoho dotknout, jenom ve spojitosti se sportem. Tuto technologii používá zhruba 16 let nejšpičkovější týmy na světě. To znamená, je to úžasné v tom, že to bylo vyzkoušeno na těch nejlepších sportovcích a ta efektivita byla několikrát ověřována po spoustu let. A dneska už je to dostupné naprosto všem. Zas někdo? Dobrý. Co je na tom zásadní je, že se dokáže zkrátit doba rekonvalescence až o 60%. To znamená, že v okamžiku, kdy ten člověk se potřebuje dostat rychle zpátky do hry, ale to nemusí být jenom aktivní sportovec, už jenom to, že samozřejmě se k nám dostávají lidi, kteří rehabilitují měsíce, půl roku a stejně tu ruku prostě nezvednou, tak už to samozřejmě není dobře. A stejně tak jako dobře odvedená chirurgie je potřeba, aby byla dobře odvedená rehabilitace, protože jinak to potom ztrácí smysl. Co je na té technologii ještě unikátní je to, že jako jedna z mála se dá využít v takzvané prerehabilitační fázi. Co to znamená? Jedete na lyže, urvete si koleno, doktor vám řekne, přijď za 6 týdnů, až ti splaskne otok, zjistíme, jestli to funguje, nefunguje, pak se rozhodneme, co dál. V tu chvíli ležíte doma, 6 týdnů noha nahoře a nemůžete nic dělat. Tahle technologie se dá použít okamžitě po vzniku tohoto zranění na to, aby ten otok rychleji odešel a zároveň se začaly ty tkáně už hojit. Principem je jednoduchý, prokrvujeme tkáně, drenážujeme přitom lymfatický systém a zvyšujeme metabolismus na úrovni buněk. Tím pádem dokážete tu dobu zkrátit až na polovinu a doktor má potom už možnost, aby rozhodl o dalším postupu. Jenom krátce k té technologii. Je to radiofrekvenční generátor, který vytváří elektromagnetické pole, který rozpohybuje jonty ve vašem těle. A ty potom rozkmitají membrány cév, to krevních a lymfatických, a začne se vaše tkáň znovu lépe prokrvovat a začne se drenážovat pomocí lymfatického systému. Těch případů, který k nám chodí, je spousta. Úžasný na tom je to, že ten efekt vidíte prakticky okamžitě. Po jedné terapii vidíte, že ty tkáně se začínají pod rukama měnit. Což je úžasný, tady vidíte příklad našeho kamaráda, který byl po operaci kolene, kde dostal náhradu kolenního kloubu a už po 5 terapiích, po 14 dnech ta noha vypadala naprosto fantasticky, on už chodil dokonce bez hole, bylo to úžasné. Tento člověk dole, toho odkázali už na umělý kloub, protože pan doktor
jeho kamarád mu řekl v okamžiku, kdy už to koleno nešlo punktovat, protože ten výpotek už sfibrotizoval, to znamená změnil svoji strukturu z tekuté na takovou tuhou, tak mu řekl, že to prostě nestojí za nic a že bude muset dostat umělý kloub. Po 4 terapiích to koleno znovu začalo postupně fungovat. Co děláme? Úplnou novinku, což je naprosto úžasný, je korekce prvního krčního obratle. Asi jste pravděpodobně o tom neslyšeli, že se rodíme s vymknutým prvním krčním obratlem. Neví se proč. Je jedno, jestli jste černej, bílej, žlutej. Je jedno, jestli jste porozený klasickou cestou nebo císařským řezem. Prostě a jednoduše ten kloub, který je skloubením lebky a prvního krčního obratle, je trošičku vymknutý o 1/10 milimetru. Má to zásadní vliv na fungování celého osového aparátu a má to zásadní vliv na prokrvení mozku a na struktury, které běží v naprostém blízkém kontaktu s tímto obratlem. Máme s tím úžasnou zkušenost, ten systém začíná úplně jinak fungovat na úrovni fyzické a na úrovni emocionální. Tam by bylo zajímavé, kdyby pan doktor Hnízdil, a určitě se do toho pustíme společně, některé své klienty, kteří k ním chodí samozřejmě v prvé řadě řešit psychické aspekty, co by se s nimi dělo, kdyby jim byl tento obratel srovnán. Nemusíte se bát, není to žádné lámání vazu, je to technologie, která pomocí tlaku vrátí ten obratel do původního postavení a je to navždy. Jsou na to udělané dlouholeté studie, už se to nevrátí zpátky. Zacvakne to a je to v pořádku. Celý ten váš aparát se začne znovu chovat úplně jinak. Není to všelek, ale oslabuje vám ten osový systém. Samozřejmě ta technologie je italská. Dnešní doba málo, já myslím, že my jedno z témat, který máme hodně oblíbené na klinice, které přednáším se svým psychosomatikem, je role mužů a žen. A mění se role mužů a žen. V dnešní době se to začíná malinko měnit. Já to ve své ordinaci pozoruju každý den, kdy vidím, co dělá se ženami to, že se jsou tlačeny a tlačí se trošičku do těch našich kalhot a my jsme to dopustili. Má to vliv na hormonální systém a tak dále, a tak dále. To znamená, že v okamžiku, kdy já všem ženám vždycky ve své ordinaci doporučuji, aby ještě ve spojitosti s jinými terapeuty, aby pracovali na budování krásna, na své ženskosti. Protože v tom okamžiku se začínají ty hormony opět vyrovnávat a jim odpadne spoustu zdravotních problémů. Nehledě na neplodnosti a tak dále, to jsou samostatné témata. To znamená, že krása je jedno z dalších úžasných témat, ale krása, která vychází zevnitř. To znamená, že neinvazivní cestou, zcela přirozenou pro organismus, obnovovat ženskou krásu. Je pravda, že nemáme tam jenom ženy, ale to je právě důsledkem té dnešní doby. Jak říkal, zase se vracím ke svému otci, chlap by měl smrdět i na fotce, tak to už dneska taky neplatí a chodí k nám i muži. Takže přirozeně, neinvazivně, pomocí zase velice podobného principu fungování obnovujeme přirozenou krásu a kvalitu tkání, kvalitu kůže. Je to opět pomocí této radiofrekvenční technologie a dalších, kde úžasný na tom je, že se kombinuje několik přístupů. Že jednak je to ten lidský dotek a zároveň k tomu použití té technologie. Není to tak, jak vidíte jenom tady, že vás do něčeho zabalíme a odejdeme na hodinu, ale pracuje se tam skutečně jak manuálně, tak pomocí té technologie. Tady, jak říkal pan doktor Hnízdil, kdyby ještě tady byla paní doktorka Mojžišová, tak by mohla být naše PR, protože v okamžiku, kdyby zjistila, že zase někomu visí prdel, tak by nám mohla poslat na kliniku, protože po 6 terapiích skutečně není to úplně zadarmo, ten člověk tam musí u toho trošku cvičit, ale ty výsledky jsou úžasné. Takže na závěr, co je,
co je ta hlavní message? Integrální medicína je platforma, která dokáže v sobě zhrnovat vícero přístupů. Snaží se vybírat to nejlepší ze západní medicíny. My posíláme lidem magnetické rezonance, děláme si krevní testy, spolupracujeme s neurologama, ortopedama, imunologama, ale zároveň nezapomínáme na ten osobní příběh a na tu komplexnost vašeho fungování. Protože každý z vás, jak tady sedí, je naprosto unikátní a není možné k tomu přistupovat jinak. Prostě není. Jestli vám chceme skutečně pomoct, tak to jinak nejde. Nebráníme se vůbec žádným novým myšlenkám, nebráníme se žádným novým postupům, který si postupně ověřujeme a zapracováváme do toho našeho systému. Takže přijďte k nám poznat svoje hranice, poznat svoje limity, abyste se mohli za ně dostat. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit, kdyby to někoho zajímalo u nás na klinice. Děkuji a mějte hezký večer. Mějte se hezký.